jsem Davidcík a před chvíli jsme dohráli na Campus Festu. Nevím, jestli něco vidíte, jestli vidíte pódium. Jsem chodil nějakou chvíli do školy a jsem tady asi po 10 letech, takže je hrozně příjemný sem přijet a podívat se sem, protože já bych sem asi jinak vůbec nejel. Krásný festival tady dneska. Zelenina!